Jmenuji se Zuzana Francová, jsem trenérka volejbalu tady v Čáslavi. Hrála jsem volejbal od malička, to je takový moje srdcová záležitost. Protože jsem se přestěhovala do Čáslavy asi před 5 lety a na to, že tady je hodně sportovních kroužků, atleťák, zimák a všechno, tak volejbal tu nebyl. A sama mám malý 2 děti, tak jsem přemýšlela, jako, že kam by to chodili tak ty moje děti hrát. Až jsem teda tady založila vlastně volejbalový oddíl a nějak se to chytlo, no. Takže teďka máme docela dost dětí a zájem je a je to s nima fajn, no. Bála jsem se toho z začátku, že jako nepřijdou děti, že nebudou mít zájem a to, takže první rok těch dětí bylo míň. V průběhu roku začaly přicházet noví, jak se to jakoby rozkřiklo, že tady vlastně nějaký takovejhle kroužek je volejbalovej, takže už od druhého roku jsme měli plný počty. A letos už jsme se dostali tak, že už bohužel musím některým dětem říkat, že už to nejde, protože ta kapacita je naplněná. No. Určitě je tam důležitý to, že se snažím, aby ty tréninky děti bavily, aby si ten sport vyzkoušeli, co to vlastně volejbal je, že to může být sranda, že tam poznají partu kamarádů, že si to můžou zahrát v létě na dovolený, že se snažím prostě, aby tam byla dobrá atmosféra, aby se tam těšili, hejbou se, zasmějou se. Díky tomu, že volejbal se přizpůsobil tady těm malinkatým dětem, tak je i barevný volejbal, nebo takzvaný mini volejbal, takže už tady tyhle prvňáčci přijdou na trénink a vlastně v říjnu můžou jít hrát poprvé i na turnaj, což je hrozně jakoby motivuje, baví a tam je těch 300 malých dětí. A to, takže to je pro ně jako prýma, no. Vždycky jdeme do toho s tím, že si to jdeme užít, že si jdeme zahrát a že prostě strávíme fajn den.